Mezi vámi a já vám nejdřív řeknu, jak tenhle pořad vlastně vznikl. Já jsem nejdřív přeložil Shakespeareovi sonety, což mimochodem trvalo víc než 10 let. A ty se dostali do ruky Danovi Dobijášovi a moc se mu líbily. A protože je hudební skladatel, tak složil hudbu na ty sonety a naspíval je. A pozval mě k sobě do takové mansardy, kde má piano, přehrál je jako šanzony. Ale jsem přesvědčen o tom, a ruku bych za to dal ohně, že jen člověk, který poznal prudkou lásku a který poznal obrovskou bolest ze zrady lásky, mohl napsat ty nádherné sonety, třeba Černé dámě. A prostě on si řekl toto. Je to komediální retorika, mimochodem. Je to jako by do toho sonetu vstoupil Žáš. On si řekl, no dobře, tak oni mě podvedli, ale vlastně, když on miluje jí, tak on ví, že já jsem její milenec a tak když ji miluje, tak vlastně jaksi v zastoupení v ní taky miluje mě. No a když ona miluje jeho, no tak ona ví, že on je můj nejlepší přítel, takže zase, když ho miluje, tak v něm také v zastoupení miluje mne, takže vlastně já jsem dvakrát ztratil, ale také jsem získal, takže nic se nestalo a já se raduji, protože jsou mi nevěrní ti dva. A mimochodem nedoporučuji to jako návod k jednání, ale jako báseň je to nádherné a já vám to nejdřív přečtu a tam vám to pak zahraje. A všimněte si té dialogičnosti, té hádky dokonce s tím vnitřním já. Že by jí přebral, budiš, má ji mít. Ač proč to neříct, měl jsem mu moc rád. Že on je její, s tím se nedá žít. Ta ztráta bolí ze všech strát. Vrah lásky. Však já ho zprostím viny. S písní mě kvůli mne v ní miluje. A ona důvod k tomu nemá jiný. Že je můj přítel, povůli mu je. Jeho jsem ztratil, získala ho ona. Ztratil jsem ji a v zisk to změnil on. Za oba teď ten účet se mnou srovná. Rád nesu tohle dvojí břemeno. Vždyť já jsem on a proto radujme se. Milují mne, když spolu milují se. Já jsem ji slyšel poprvé, tak opravdu to bylo. Čím jiným skončit, než se na tom 66. Znaven tím vším, já chci